Běda! Vychodáváš si noční procházku, můj synu? Vaše šaty, odezdejte mi je. Přináším odevzat mnoho darů, ale můj oděv mezi nimi není. Co jsi zač? Nějaký mudrc? No, vlastně ano. Vrátil se. V největším akčním příběhu všech dob. Žádné volné pokoje. Objekt v pohybu. Jsme na cestě do Nazaretu. Hasta la vista, Ježíšku. O 33 let později. V pořádku, upokojte se. Stačí? Dobře. Zpět k mému poslání. Svatý řád. Krč se. Pojď se mnou, jestli chceš žít. Co to děláš? Chtějí tě zavřít. Já vím. A ukřižovali by tě. Tak se to má stát? Co si zač, nějaký masochista? Na začátku byl Arnold. Jsem kybernetický organismus, lidská tkáň na kovové kostře. Můj úkol je tě chránit. Vážím si tvé záměru. Vím, že jsi cestoval z velké dálky, ale je tu záměr, boží záměr. Nemohu ti to dovolit. Záměření vojáci. No! Nemůžeš jen tak zabít lidi, Proč? protože je to jedno z božích přikázání, nezabiješ. Proč? Protože je to hřích, Proč? protože to není hezké. Proč? Odpusť mu Bože, je to robot z budoucnosti. Tento film si nesmíte nechat ujít. Přijďte a buďte svědky zázraku. Bratři, můj čas mezi vámi se téměř naplnil. A teď pojezmeš. Jídáš, zradí Ježíše. A chřipni. Ty jsi nepochopil, že ne? Už tě hledají, aby tě zabili. Už jsem ti řekl, že musím zemřít za všechny hříchy světa. Mým programem je tě chráň. Nech toho Jidaše, už nezabíjej. Ale on tě zradí. Já vím. Už mě z toho třeště hlava, už mě přestaň průbytit, jo? OK, jasně? Římská garda na 10. hodině. Dej mi tu věc. Tyto Vánoce ve vašich kinech. Neboj se, on se vrátí. Co je? V největším akčním příběhu všech dob. Překlad GAG.